Už po třetí v tomto školním roce obsadili restauraci na zimním stadionu pracovníci místních vzdělávacích zařízení. Na programu měli závěrečné boje v rámci velkého bowlingového klání s názvem OŠK Cup. Uteklo to jako voda. V listopadu jsme se sešli na prvním gole bowlingové ligy. Je polovina května a my dneska vyhodnotíme celý čtvrtý ročník. Do turnaje nasadili své týmy všechny školy zřizované městem. Síly tak měřilo celkem 8 družstev, 5 z mateřinek a zbývající 3 ze základních škol. Jsem rád, že se scházíme pravidelně, dělají mi zaměstnanci, kteří chodí, radost. Jsou tady někteří, kteří si to nenechají nikdy ujít, tak s toho mám velikánskou radost a vydrželo nám to vlastně po celý školní rok. Před posledním kolem vedla průběžné pořadí Zoše Kostelní. Doslova napatý, ale šlapal šampion všech předchozích ročníků, a to tým základní školy Zárečná. Chce znova po čtvrté vyhrát, ale Kostelní to pustit nechce, tak uvidíme, jestli bude nějaká změna. Nutno podotknout, že v obdobné situaci byly oba celky i v minulosti. Tým z Kostelní proto s případnou výhrou turnaje příliš nepočítal. Tak ono to bylo loni a myslím si možná i předloni. Jo? Takže po každý vždycky třetí kolo nám nevychází, asi jestli je už hezky, a už, já nevím. Po zhruba dvouhodinovém zápolení bylo rozhodnuto. Vítězem čtvrtého ročníku OŠK Cupu se poprvé v historii stala Zoše Kostelní, které letošní finish vyšel nad očekávání. Konečně jsme to třetí kolo nepokazili jako 2 roky předtím, když jsme vlastně taky vedli a potom v tom posledním kole jsme teda, nám to tam vůbec nepadalo. Za vítězství náleží reprezentantům této školy pohár a samozřejmě medaile. Co ale nějaké další odměny budou? Víte, jak to ve školství je. No. Kdyby bylo z čeho, tak by i byly. Zárečná se letos musí spokojit s pomyslným stříbrem. Bronz vybojovalo družstvo mateřinky Pošumavská. Vůbec nejsme zklamané. Vítězům to z celého srdce přejeme. No hurá, úplně je to úžasný, prostě máme hrozně velkou radost, hrozně velkou. Spokojenost medailistů je samozřejmě zcela na místě, výsledky ale nejsou konkrétně v případě této akce tím nejpodstatnějším. Nejde ani tak o ty výsledky, ale o to, že se sejdeme a že je prostě veselo a my se tak nějak moc nescházíme až tak jako školský zaměstnanci, ale přitom je to prostě úžasný. A jde nám hlavně o to se vidět, popovídat si, a kdo se vidět chce a popovídat si chce, tak tady je. Pokud budou mít pracovníci škol zájem, OŠK Cup se uskuteční i na přes rok. Soutěžní disciplínu hlavní pořadatel Josef Kožnar měnit nechce. Uvažuje však o zapojení škol zřizovaných Plzeňským krajem. To znamená střední školy ve městě, a to je možná jedna z dalších variant, pokud by jsme pokračovali dál, že bychom nabídli účast i středním školám tady v Tachově.